cake and steak? Já nemám ráda cake and steak. Jo, ty ho nemáš ráda, tak to uděláme jednoduše, eliminuju tebe. Já vážně mám ráda cake and steak. To je lepší, teď můžu udělat cake and steak. Ten, kdo prohrál ty na cake and steak, jestli si pamatujete, tak hroznový víno vyhrálo. Takže to znamená, že třešně jdou na cake and steak. Pamatujte si, ten, kdo nedostane dort, tak jde domů nebo do krabice rozrůj. Hele, jste tady po čtvrtý, zvykáte si? Řekni ty hlasy. Dort byl až moc drahý, tak jsem koupil mafiny. A je jich tu 6, teď se kouknem na hlasy. Je jich tu 13, to je o jednoho míň. No to je poprvé, co to šlo dolů. Teďka chci brečet doopravdy. To si nemyslím. Šmendlíku, chceš použít svůj výherní token? Ne, není tady nic zlýho, co jsem udělala. Dobře, my to chápem. Věděla jsem, že to řekneš, protože jsem tak chytrá. Jo, akorát, že vůbec. Tam té soutěži jsem měl 14 bodů z 20 plus 70%, takže 3 minus. Takže tady je 7 objektů. A tu jsou hlasy. Jenom jeden z vás dostal 0 hlasů. Ohýnku. Díky, to jsem chtěl slyšet. Ty nejsi ten s 0 hlasama. Boga, to není fér. Je to tuška. Bublina, Ohýnek a Sirka, vy máte všichni jeden hlas. Sirko, to by to ani nepřeju. Ach jo, já jsem tak nerada. Třešně něco vám řeknu a jeden z vás 3 nedostal stejně hlasů. Gumo, potřebujeme, aby vypadl špendlík. Nějak by jeden z nás musel vypadnout. Pamatuješ, jak to bylo minule? Nemůže se to stát znova. Gumo, tvoje číslo hlasuje. A to je... Jsi eliminovaný. Haha, kdybys byl chytrý, tak bys viděl, že doopravdy máš jenom 2 hlasy. Špendlíku, Fixo. Jste poslední 2 a vypadáte studeně. Stejně studeně jako ledová kostka. Haha, chápete? Ale ledová kostko, co tady děláš? Ty jsi v jiném týmu. Mám poslední muffin. Je pro Fixu nebo pro Špendlíka. Pane Rypráková věci, já vidím Fixovo jméno. Já vidím taky jméno na mém dortíku. Znamená to, že ten cupcake je pro mě? Ano, ale vy jste neměli vidět ty jména, to je jedno, tak papa. Použiju výherní token. Pozdě. Počkat, ale to nemůžete udělat, já jsem přece šéfka, pomoz mi, Gumo. Ty mě potřebuješ. Špendlík dostal to, co si zasloužil. Tak se učte, použijte své výherní tokeny dřív. 15 objektů z 20, jeden ostrov, soutěž o ostrov snů. Koukejte na tohle. Ale v další soutěži budou navždycky týmy rozděleny na něco jiného. Kvůli tomu to říkám tým v týmu. Třešně budou 2 trojce a hrozné víno budou 3 trojce, chápete? Jo, asi jo. Naše tabule rozhodne náhodně týmy, OK, bublina. Já doufám, že my 3 budeme spolu. Sirka, Jo. další je Musím to být já, že jo? Duška. Jo, tohle je jako kouzlo. Takže ty, co zbyli, udělají další trojici. Hrozný víno, je vás tu 9. Sněhová koule bude s kamínkem Super, k čemu mi bude? Vždyť on ani nemá ruce. a golfový míček. Neboj, budete dobrý tým. Další tým list, tady je své míček a kapka a peníze, klidová kostka a jehla. Takže co budete dělat, když jsou tady 3 ostrovy, z prvního se dostaňte na 3. A postupně. Je jeden z nich ostrov snů? To by se mi líbilo. Ne, ani jeden z nich není ostrov snu. První trojice, co se dostane nakonec, zůstává výherní tokeny. A poslední trojice půjde na eliminaci. Takže jo, abyste začali, tak běžte přes to prokno na první ostrov, 3 na teď. Jsme první! Musíme to vyhrát! Hele vy 2, doufám, že kvůli vám tohle neprohrajem. Takže ty si ten jediný, na kom záleží? No jasně, že jo, ty jsi tak blbá. Káže, já jsem tam blbá! Jo,
to seš, protože kdokoliv normální by doopravdy začal. Takže pojď se mnou, kamínku. Jo, pojď, Kapko, pomalu, ale jistě. Všichni mi ohněte! Ledová kostko, kde jsi? Jsi doplavu k prvnímu ostrovu a tam na ní počkám. Já tu sněhovou kouli nenávidím. Fakt jo. Super, a co máš na plánu teď? Musíme se dostat na první ostrov. Jak byste se chtěli dostat tak nahoru na to prkno? Wow. Běž pro golfovýho míčka. No, ale já budu muset jít zpátky přes tolik lidí. Nikam nejdeš, doplaveš si to, jinak seš eliminovaný. Proč tohle musím dělat já? Ty musí být pořád spolu. Fajn. To je divné. Proč plavám zpátky? Nevím. Jo, myslím, že jsme první tým tady. Na prvním ostrově je 30 sejfů, každý sejf má něco, ale vy musíte najít dřevo, abyste postavili loď. OK, pojďme začít. 7, 4, 9. Je to plešový medvídek. Kde je ledová kostka, nevíš, jehlička? Říkej mi jehličko, ale nevím! Hele, jsme druhý. Máme nějakou šanci ještě na výhru. Sakra, golfové míčku, jsem tady! Ledová kostko, já jsem si říkal, kde jsi. Gumon, nezabije přece voda ohýnka? On umře! Máš pravdu, měli bychom jít oživit ohýnka. Co? Baseballka? 3, 6, 3. Vajíčko? To si máme jako rozbít o hlavu, nebo co? Ledová kostka, myslím, že potřebujeme kapitána. Můžu být. Ne, já budu kapitán. Teď budeme poslední. Jo? Ono se to musí vořat? Kytka. Já nemám ráda kytku, je zlá. Hele, máme to třeba. Hele, to jsme první. No tak pojďme, jsem tady. 60% hotovo. OK, máme to. Teď jsme ale třetí. Je to ono. Ostrov 2 má 10 klíčů, musí si postavit hradel, který vylezou a vezmou klíč. Musíme stavět! Konečně! Ohýnku, jestli spadneš, už tě znova oživovat nebude. Znova to prostě není ono. Počkej, Slivko, vždyť tě nemůžeš zabít! Mám to! Tohle je super! Hej, na tom se zabiješ! Buď ticho. Máme to. Jo. Hele, jsme poslední, co jsou tady. Jo, Kapko, budeš to mít. Já jsem ti to říkal! Ostrov 3! Na ostrovu 3 je bunkr, který je zamknutý. Musí použít ten klíč, co stojí na druhém ostrovu, ale ne každý funguje. Jestli nefunguje, tak musí zpátky. Nefunguje to, musíme zpátky! Našli jsme to na první pokus. Jdeme. Hej, zapomněli jsme na tu školu. Super, teď se musíme vrátit. Náš klíč nefunguje, nechce se to odemknout. Pojďme zpátky. Škoda, že musíme zpátky. Ty se nikdy nepoučíš. Hej, 3 týmy jsou pořád tady, to můžeme dát. Teď už nebudu hodnej. Přijďte, postav něco silného! Kde je tuška? Musí být v nějakým sejfu, jdeme hledat. Tady není. Nebo tomhle. Prostě pojďme na to vylízt a budeme mít klíč. Já to zkusím. Klouže to. Dobře, mám to! Tuško, jsi tady, teď musíme jít super rychle. Já. Mám pocit, že jsme pořád první. Nechte se dovnitř, znova. Mám to. Jdeme. Ano, funguje to. Super. Hele, tuto šedou krabici, která mluví, už poznávám. Fixo, Gumu a Ohýnku, s nebojím budete mít výhodný toket, teď běžte.
Odemklo se to. Vy jste taky v pohodě, běžte. Mám to. Padluj co nejrychlejší umíš! Nebyli byste poslední, kdybyste vy dva měli ručičky. Jste třetí a jste v pohodě, běžte. Funguje to! Uhněte mi. Sněhová koule, goflemíček a kamínek, jste v pohodě. Vy dva jehličko. Jste poslední a jdete na eliminaci. Vítám, hlasujte penízka, ledního kostku na bojení. Prosím.